Dámy a pánové, vítám vás zpět u dalšího videa ze hry Bioshock Infinite. Já to Infusion tak strašně chci! Kudy se nám dá dostat? Za tady tím teda, jo? Tamhle to je! No nic. Jdem udělat nevyhnutelné. Osvobodit Elizabeth. Ježiš. Tohle tam mám smíšené pocity. And we'll leave Booker. Paris, Elizabeth. Remember, you wanted to go. We're not leaving. We are going to find Comstock. Why? You saw what he turns me into. I will not allow that. And so what? You're going to kill him? This is where you start moralizing, Booker. You forget. I know you. I'm not going to let you kill him. Really? Booker? What are you going to do to stop me? Not a damn thing. Because I'm gonna do it for you. And now to find the Prophet. Comstock's Zeppelin is outside. The Hand of the Prophet, he calls it. When did you learn that? Been here for a while. How long? Long enough. I hope Comstock got what he wanted from me. Because he is not gonna have long to use it. It's locked. Sure thing. Moment, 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 Elizabeth. Já jsem něco chtěl. Tady bylo Infusion. Elizabeth? Okay. OK, děkuji. Děkuji ti? Ne, děkuji ti, Elizabeth. Velice ti děkuji. Tak. Pardon, že jsem to přerušil. No něco sebrat. Ach jo, nevím, jestli shield nebo health. OK, shield. Issues we've had with the girl. Once the device is implanted, any effort on her part to alter the state of things will emit a most painful electric shock. Pavlov made a dog salivate. We'll make this one weep. Paule, ty zrůdná bytůstko. RPG ammo? Tady bylo někde RPG? Mi neříkejte, že jsem prošel tak super zbraň. Budu na sebe naštvan. Everything here is a cipher that I understand except for this symbol. It's a
tak. A u tady toho by mě hodně zajímalo, jestli náhodou jsem měl si vybrat buď ptáčka nebo klec, tak mě zajímá, jestli když by to byl ptáček, tak by tam byl ptáček. Potřebuji víc života, víte o tom, takže... Look, it's the hand of the prophet. Comstock's flagship. Ach, chvíli, počkej. We're doing this together, or I'm doing it alone. Either way, I need to know the thing's been done. DeWitt, you struggle against prophecy. Like a stone loosed from a slate. How thrilling to launch. How breathtaking the apex, and how terrifying the descent as gravity drags you down into the inevitable. OK, sebrali jsme sandwich a řekl bych, že to bylo to. Moment, můžeme něco upgradenout. Respektive vždycky můžeme něco upgradenout, ale mohlo by se nám to hodit později, takže máme spoustu peněz. To máme zrovna u sebe. Máme u sebe dobrovolnici a ježiš, to je, jak se tomu, crank gun, jo, crank gun. Brokovnici a crank gun, takže nic. Halo, něco pro moje věci. No tak, nebuďte zlí, dejte mi něco pro crank gun. Volley gun, burst gun, hell gun, repeater, hand cannon, volley gun, burst gun, gun, repeater, repeater, health. Nic tu není na to, nic tu není. Víte co? Lepšíme hand cannon a najdeme hand cannon. Protože tady není nic ani pro shotgun. No, není. Takže bum. Kde to bylo? Handcan. Purchase. Damage boost. Oligan, burst gun, karabina. Whatever. OK, utratili jsme úplně všechno, co jsme mohli. Máme 26 lockpicků, Elizabeth, myslíš, že bychom z nich mohli postavit stolek? Nejlepší fork by byl, kdyby mě někdo donutili použít třeba 10 lockpiků na jeden zámek. Jakom se dostali do lockpikování k Skyrimu, kde jsem vybral lockpiky z jednoho, z asi 6 různých baráků a pak jsem je vypotřeboval u jedných dveří a neotevřel jsem je. Doufám, že mi to neudělali. To bych se opravdu hodně naštval.
Jo, hned se mě to bude zajímat, hned se mě bude zajímat můj život. Wanna play? Wanna play? Super. Umři. Potřebuji sehnat hand cannon. Kde je hand cannon? Je, Elizabeth, co tu děláš, sakra? Zabijou tě. Díky. Já chci heater, mám na ně všechny upgradey. Teda heater, blbost. Ty vole, může být prosím ta cedule větší, remember to use your vigors, because, protože já to prostě nepoužívám, ale vůbec. Může být větší. Aby idioti jako já používali vigory a nestříleli furt. Protože je baví střílet. A vigory... Já nevím, tady prostě... A... I v Bioshocku 200 jsem s tím měl problém používat. Je. Takže... Ne, fakt, já chci handgun. Kde je handgun? Handgun! Apple 2, ano. Kde je handgun? Kde je handgun? Hele, volleygun. Ale já nechci volleygun, já chci handgun. Zase máme kapsy plný peněz. OK. Něco, co by nás stalo za naší tu? Třeba nějaká zbraň? Ne. Tyjo, tak handgun asi není tady. Super. Kafe? Jo, tenhle spell, ten mám hodně rád. Právě jste mi dali ten nejkrásnější dárek, jaký jsem si mohl přát. A teď už jenom handgun.
Bude to úplně perfektní den. No, tak perfektní den nebude, protože handgun nenajdu. Prostě nenajdu. To je handgun! Handgun! Ne, nechci repeater. Já chci a už je to opravdu hodněkrát handgun. Dámy a pánové, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, komenta nebo odběr mému kanálu. Já budu velice rád za každou upravenou podporu. Loučím se s vámi.